Si hej, čau lidi, jak se máte, zdraví vás 6liter a máme tady další díl názoru z Gauče, tentokrát na téma, jak se vypořádat s agresivním klientem. Možná bych to měl dát i jako barber tutorial, nebo něco v tom smyslu, protože tohleto téma vás možná nebude zajímat do té doby, než se setkáte s agresivním člověkem. A já bych vám doporučil, abyste si o tom něco zjistili, ještě než se s agresivním klientem setkáte. Dneska budu mluvit o svoji zkušenosti a jak jsem se s tím já sám vypořádal. Je to opravdu něco nepříjemného, zvlášť pokud máte nebo pokud se setkáte s člověkem, který je buďto agresivní a nebo opravdu velmi nepříjemný. Myslím si, že je mezi tím jakoby velmi tenká, velmi tenká hranice, kterou dokážete do určité doby kočírovat, Potom samozřejmě, když už to jako přeteče určitou mest, tak jako by nastává problém a o tom se asi už dneska bavit nebudeme, protože to už by bylo pomalu na sebeobranu, s tím jsem se zase já nesetkal, ale každopádně dokážu si představit i podobnou situaci. Dneska se budeme bavit o zkušenosti, respektive o dvou zkušenostech, které jsem já sám zažil. Ani jedna z nich nebyla příjemná, doteďka si na ně pamatuju a vlastně už jenom to, že se na, to, že si na to pamatuju a dokážu si to vybavit, znamená, že ta situace byla fakt jako, hele, bylo to prostě nepříjemný. Začnu pánem číslo jedna. Hele, oh, já ještě než jsem nastoupil do barbershopu, tak jsem se hodně věnoval osobnímu rozvoji, třeba přes 10 let bych to viděl možná, přes deset let, dejme tomu. Přečetl jsem strašnou spoustu knížek na různé lidských chování a blabla, bla. Prostě, že každá akce vyvolává patřičnou reakci, jak jednat s lidma, který se momentálně necítějí dobře. Musím říct, že díky tomu, že jsem měl nějaký věci jakoby najetý, tak mi to možná jako hodně pomohlo. Respektive hodně mi to pomohlo stoprocentně, protože jinak bych se choval úplně jinak a mohlo by to jako skončit všelijak. Jo. Teď dneska vám budu vyprávět o jednom starším pánovi, kterýho jsem stříhal, dejme tomu první měsíc po tom, co jsem nastoupil do barbershopu. Kecam, byl to druhý měsíc. Druhý měsíc třeba... Tady, ono je to asi jedno, jestli to byl měsíc nebo druhý měsíc, prostě je to, je to tři roky zpátky, ale Prostě bylo to měsíc potom nebo dva, co jsem nastoupil do toho barbershopu. Přišel pán, byl, jako by bylo k večeru a vlastně ten pán už vlastně při tom příchodu, kdy otevřel dveře, tak jsem viděl, že je na strany A už jsem jako tušil, že to, že to nebude úplně ono. Každopádně jsem si říkal, ale pohoda, to prostě to nějak sfouknem, to bude dobrý. Tak přišel pán a jak jsem poznal, že byl agresivní prostě začal si sundat makinu a jak mu to prostě nějak nešlo, jo, do teďka si to vybavu nebo nějaký svetr jo, a kurva ty vole, piči ty vole a už jako tohle to vždycky neznamená, že ten člověk je úplně extrémně jako naštvaný, každopádně ten pán měl u toho i takový grimas, jako že jste vyloženě věděli, že je úplně prostě, že je úplně jako nakouřil prostě, tak <laughs> takovouhle jako takovouhle náladu měl, tak jsem se na mé klasicky představil, dobrý den, pojďte si sednout, dáte si kavčo nebo nedáte si panáka, nemáte chuť na vodu, bla, bla, bla. Pán se posadil a komunikoval stylem. Já jsem se ho zeptal, jak bych chtěl ostříhat a pán řekl, no, zkrátit. Řekl jsem, dobrý. A jakoby, a jak moc zkrátit? No, prosím, mi to zkraťte. Jo, takže bylo to takový, jako, bylo to takový něco takového já nemám jakoby rád a musím říct, že kdyby se mi stala podobná situace dneska, tak uh, buď to by následovaly další dvě otázky, jak krátký to má být, respektive ty otázky by následovaly určitě, a nebo bych tomu pánovi řekl prostě, ať se nezlobí, ale pokud si jasně nevyjasníme, jak ten účes má ve finále vypadat, tak ho prostě nebudeme provádět. Vzhledem k tomu, že jsem byl zaměstnaný, a bylo mi jasně řečený, že prostě když někdo přijde, bude chtít prostě udělat na té hlavě cokoliv, tak já mu prostě udělám jakoby cokoliv. Musím ho ostříhat, i pokud se jakoby na to necítím, ale dělal jsem tam měsíc, jo, spoustu věcí jsem neuměl prostě, jo. Ale prostě mi řekli, hele, musíš to dát, vole, musíš se poradit prostě. Tady v tom barbershopu prostě sem má člověk přijít na tutovku. Takže jsem prostě věděl, že to musím nějakým způsobem vyřešit. A spokojil jsem se s tím, že mi ten pán řekl zkrátit. A hned na začátek bych rád řekl, že jsem to vzal, ale třeba dejme tomu, pán měl vlasy 2 cm. Vzal jsem to nástavcem číslo 3, což je 1 cm. Jo? A, nebo dejme tomu, třeba 3 cm měl dlouhý vlasy. Jo? Tak já jsem mu to zkrátil na 1 cm udělal jsem mu klasický pánský účes, i když to vidím dneska, naleju si prostě čistého vína, žádný výmysl, žádný oblbovačky sám k sobě, že jsem to tehdy udělal takhle a takhle, ten účes byl naprosto v pohodě. Ten pán mi vlastně teda řekl vlastně takhle na straně, že jenom teda jako, ať mu to zkrátím teda, Tak jsem říkal, dobrý, v pohodě, uděláme to, no problém. Udělal jsem prostě to, že jsem tomu pánovi udělal velmi nízký taper fade, jo, jenom lehce vytratit strany, opravdu maličko, jako by nic extra, klasický pánský účes, prostě měl to zkrácen na centimetr a klasický uh, lehký taper na krku. Jo, taper prostě krátký, velmi krátký, jako by dostracena, jo, ať tady nemluvím, ne nemluvím prostě to. Tak, Začal jsem stříhat, všechno pohoda, pán se uklidnil, se, se prostě, seděl na prdeli, zavřel si oči a takhle jako, a jako že, na to, že na to nekouká prostě. Za celou dobu ten člověk neřek ani slovo. Jo, občas udělal takový to, že podíval tak jako by to, zase se zavřel oči a říkal, no, jak v pohodě, tak se to asi uklidní. A pána jsem dostříhal a v momentě, kdy jsem už úplně končil, tak ten pán, a teďka nelžu, ty vole, to byla normé scéna, že já to vidím jak dneska, vyskočil a úplně, vy jste mě ostříhal k nějakého mladého debila, tady vypadám jak úplně kretán. No me, a takhle tam začal dělat takovýhle divadlo, ty vole, takhle tam začal prostě skákat před zrcadlem, no prostě nějaký, řekněme si to na rovinu, prostě čůrak prostě, jako jo. Tam prostě proto neexistuje slušný slovo. Jo? Tohle je proto pro mě slu odpovídající slovo té situace. Jo. A teď já jsem nejkoukal, jsem, on tam začal fakt jako chodit a úplně, že jak to vypadá úplně, takhle, hele, ty mé scéna, kde byl, A teďka samozřejmě, já jsem tam byl měsíc, teďka najednou jako jsem úplně dostal jako strach, jako co se děje, já jsem to nebyl schopný pochopit, jo, protože jsem viděl, že ten pán byl jako, hezky ostříhaný prostě a začal tam úplně takhle jako předvádět takovouhle scénu, jo. A teďka je jenom, hele, celý barbershop stichnul, ty vole. Celý barbershop ticho a všichni takový to. A koukali, co se bude dít. A živě si vybavují tu situaci, ty vole, hele, všichni okolo je úplně ticho. A všichni na nás takhle koukali, ne? Takový to jako, že ty vole, co to je do prdele. A Teď já jsem samozřejmě začal takový to říkám, říkám, nezlobte se, já, jako říkám, vám se to nelíbí, nebo já to prostě, já jsem vůbec nevěděl, jak tu situaci mám vyřešit. A vlastně snažil jsem se být na toho pána co nejvíc jako příjemný, jak to šlo, jo, tak jsem za ním. Jako, takže jsem mu jistá, říkám, nezlobte se, ale podívejte se, vám to prostě jako sluší, já jsem vám udělal opravdu hezký účest, teď vypadáte jako, vypadáte hezky. A Existují tam dvě možnosti, se kterými jsem jako pracoval. Jo. Buď to ten pán to chtěl dostat zadarmo, což je jedna z možností, která mi hraje už dva půl roku v hlavě, <laughs> když se k tomu tak jako vrátím. A udělal vole scénu, jak debil, úplně jak vole ze vole z filmu, vole spread, vole. A prostě chtěl vymyslet něco, jak to dostat zadarmo. To je jedna z možností, která mi prostě hraje dost v hlavě, od té doby už jsem se s něčím podobným nikdy takhle nesetkal, jo. A nebo druhá možnost prostě, že pán chtěl prostě vypadat jak starý dědek a chtěl to nějakým způsobem, dokážu si to dneska představit, jak bych to mohl samozřejmě udělat i jakoby jinak, no ale každopádně k té situaci, jo. Tak ten tam začal máchat rukama, stál tam ze židla, úplně, že tam chodil, teď se, eh, takhle tam chodil a šahal se na tu hlavu a že takhle tam máchal prostě úplně. Uh, úplně jako jak šílenec, jo, rukama. A já úplně jsem tam stál, zašlo mi hrozně tlou srdce, byl jsem úplně nervózní. A vůbec jsem, ne, já jsem nevěděl, jestli mi tam nenapálí ty vole, já říkám, já říkám, jo, já jsem vůbec nevěděl, co mám dělat, jo. Takže fakt jsem jako koukal, musím říct, že jsem měl jako docela strach z toho člověka, protože jsem vůbec nevěděl, jako čeho bude schopný. Jo? Já ne, neměl jsem strach, že by mě jako ublížil. Já měl strach, že mě vyhodí z práce, protože v té době jsem opravdu tam byl jako chvilku a věděl jsem, že jsem se dostal na výborné místo a říkám, ty vole, to je v prdeli, ty vole. on teďka prostě poje za šéfem, bude tam dělat čůráka, ty vole, prostě to. Jo? A pamatuju si Berču, která byla na recepci do teďka, jakože... Už okamžitě věděla, to je Berče ostřílená, Berča se kouká, zdravím tě. Okamžitě věděla, že prostě uh, volala šéfovi, jestli by bylo možné dostat to, dát tomu pánovi prostě jakoby zadarmo, Pro pán se tam choval jako kus úplnýho zmrda. A dneska, kdybych to viděl, ale já upřímně ani nevím, jak bych se zachoval dneska, jo, protože to byla tak přemrštěná reakce, Pan to samozřejmě dostal uh, zadarmo, za ani se neptal, jo, odešel a šel do píči prostě, což mi přišlo úplně ujetý, protože vlastně vy jste člověka akorát jako za zadarmo, pán vypadal dobře, odešel do prdele, jako by jo. Ale prostě hele, takže pán to dostal zadarmo, vodešel a teďka jenom uh, já jsem totiž, to je moment, kdy nad sebou začnete pochybovat a říkáte si, ty vole, jako fakt jsem to udělal jako špatně, nebo jako ty vole, co jsem jako proved, jako jo, že teďka vlastně vy si to nedokážete sesumírovat, jo. A teďka za mnou přišel kolega a říká, a úplně se začal smát, úplně se zapamatuju, prej kámo, prej, já stříhám už třeba nevím, 12 let, a nic podobného jsem nikdy v životě neviděl. Nikdy. Prej, hele, stane se občas, jednou za rok, že narazíš fakt jako na želíka, Prej, ale tohle ty jsem teda fakt neviděl ještě. A teďka jsem samozřejmě začnu, začali chodit jakoby ty klienti od ostatních jako holičů, což byly ostří a začali říkat, proboha, co to bylo za čůráka? Pej, co to bylo za idiota, ty vole? Co, to, co, tady dělal, ty vole? já jsem vůbec nevěděl, to byl úplně šílenc, jakoby, jo. Ale já jako říkám, ty vole, dobrý, tak jako asi to moje chyba nebyla, ale samozřejmě furt jsem se bál jak žebrák o to, aby za mnou nepřišel šéf a nezačal tam dělat na mě nějaký komikony, protože samozřejmě jako zaměstnanec jste tam v roli úplnýho zmrda. Omlouvám se, že se takhle unáším, ale prostě to je jedno. Jo, takže já, já jsem se prostě, hele, prostě jsem já, jako byl jsem z toho hrozně nervózní. Jo, dokážete si to představit, jo. Takže nakonec se to samozřejmě vyřešilo tak, že pán to dostal zadarmo, by zapomnělo se na to, a nikde nepsal žádný recenze píčoviny a bylo to, bylo to v pohodě prostě. Tak. A teďka se dostaneme k pánovi číslo dvě. Pán číslo dvě, já asi nebudu popisovat úplně tu scénu, co se tam jakoby odehrála, což nebyla takováhle scéna, jo, to, to nebylo, tohle to byl opravdu jako můj největší extrém, co já jsem kdy v životě zažil kdekoliv, jo, natož u sebe, jo prostě, takovouhle scénu bych, bych pochopil, kdyby se stala ty vole v kamionu, ty vole, rozhodně ne, prostě na tomhleto místě. No, scéna číslo dvě. Přišel, přišel pán se ostříhat a s dlouhýma vlasama, ty vole, a to bylo něco. Nebudu popisovat asi vyloženě, přišel s pani. do dneška to vidím tu situaci, přišel s pani a... Uh, evidentně, řeknu vám to takhle. Svojí, nevěděl jsem, jak to mám udělat, protože pán měl dlouhý vlasy. Já v té době dlouhý vlasy neuměl ostříhat, i přesto, že jsem pořád žádal o školení na dlouhý vlasy, tak se mi ho prostě nedostávalo. Každopádně, pán potřeboval prostě ostříhat jakoby dlouhý vlasy, s tím, že to potřeboval podholit. A to byl moment, kdy jsem věděl, že prostě žije zle. Jo. Takže pán mi tam přinesl fotku s účasem, o který jsem okamžitě věděl, že něco podobného nejsem schopný vytvořit. Každopádně, jak už jsem říkal, byl jsem hozený do situace, že to prostě musím obsloužit toho, toho, prostě toho klienta tak jsem do toho šel, i přesto, že jsem věděl, že prostě, že tohle prostě úplně neovládám. Udělal jsem to. Na to, co jsem v té době uměl, si myslím, že si můžu ještě poklepat na rameno a říct ty vole, hele, fakt dobrý ty vole. Jo, mohlo to dopadnout stokrát hůř, dobrý. Každopádně. Vzhledem k tomu, za co se můžu ty vole skoro zaručit, že tenhle ten pán, podle mě v holictví ani v kareřnictví nějakým jako nebyl podle mě 100 let. Jo. Působil to na mě jak pán jako Američan z Vysočan. Každopádně ten člověk byl, jak to popsat. Jo. Viděli jste, že člověk, hodně agresivní člověk to byl. A vždycky, když se setkávám s takovýmhle člověkem, prosím vás, a kor ve službách, v holictví a příjemně i v kasínu třeba, že je to dost takový podobný. Vy nikdy nevíte, s kým se setkáte. Nikdy nevíte, co je zač ten člověk, co tam sedí. Může být úplně normální, akorát nemá den, taky může být úplně nenormální a taky to může být třeba nějaký mafián. A to je asi jako jedna z nejhorších možností, co můžete, co můžete dostat. Každopádně, a mafian teďka se nebavíme, že tamhle v ústí nad labem na sídláku někdo dává koněry do ramene, jo? nebo že někdo dal někomu dvě pěstí, jakože to, bavíme se teďka o lidech, který jako uh, evidentně prostě jedou trošku jiný level, jo? trošku hodně jiný level. Řekněme si ty nejvyšší levely třeba, jo? nebudeme si to přesně specifikovat, ani o tom nechci moc mluvit. Každopádně, z těchto těch lidí to většinou vycítíte. Jo? Cítíte, že před váma sedí člověk, který je prostě velmi nebezpečný. Ona vám nebude dělat žádný prostě držky, žádný agresivní výjevy. Z pohledu a z charakteru toho člověka absolutně vy, okamžitě víte, kdo před váma sedí. Pak jsou holiči, a tady bych byl extra opatrný, který něco podobného nevěděj. a to je moment, kdy může nastat obrovský průser. Jakoby, Protože ten, tyhle ty lidi jsou zvyklí na ten nejvyšší standard služeb a vy se nesmíte absolutně dovolit. S takovýmhle člověkem, tenhle člověk, když vám řekne, že tohleto tričko je oranžový, tak tohleto tričko je oranžový. Když vám řekne, že tohleto tričko je černý, tak je tohleto tričko černý. Takže vy se můžete dostat do situace, kdy ten člověk prostě nebude spokojený. Rád bych vám řekl teďka jedno. Pokud narazíte na člověka, o kterém, a to není teďka ten člověk, který já jsem jako jo, to byl normální člověk, k tomu se ještě vrátím. Teďka chci odeběhnout za tím letím. Pokud vám ten člověk řekne, tenhle ten, uh, že vidíte, že to je nebezpečný člověk, tak tam není žádný místo pro diskuzi. A tohle bych rád zdůraznil. Jak říkám, pokud člověk řekne, že jste to udělali špatně, řeknete mu, nezlobte se, udělal jsem to špatně. I když víte, že jste to udělal dobře, tak stejně jste to udělali špatně. Uh, tohle není situace, kde vy si budete dokazovat, že jste hrozný chlap drsňák, prosím vás, to není ta situace. Můžete dělat stokrát MMA, mít sto vole kámošů s kérkama, všichni volé vole no pain, no gain, volé a vole stay strong a píčoviny, Tohle je situace, kdy se před váma ocitl člověk, který je evidentně schopný vás zalej do betonu. Jako jo. Takže se bavíme o tomhle druhu lidí. Jo. A prostě tak to je. Pokud budete postupovat, tak jak jsem vám teďka řekl, tudíž pán řekne, že to je špatně, řeknete, nezlobte se a mělo by, před, mělo by to být víc takhle, nebo jak to mám udělat, aby to bylo, aby to bylo lepší. Ten člověk vás většinou navede jo, takže vám řekne, hele, tady jsi to udělal prostě na píču, vytáhni to, udělej to takhle a vlé dobrý, nebudu se s tou dál srát. Může na vás být i nepříjemný, vy tam musíte být v pozici úplnýho míliuse, jo. Klidně, ať vás má vole za, vole za, jakoukoliv mučku, všichni vás tam budou mít, jako že vám budou říkat, jaký to jste tam jak buzík, ať. Nevadí. Tohle není situace, ve které vy byste si měli dokazovat ego a mužství, prosím vás, jo. Protože pokud byste náhodou něco podobného udělali, tak můžete v lepším případě dostat lepáka, v horším případě ani nechci domýšlet. Jo. Bavíme se o lidech, který opravdu můžete prostě, můžete jako reálně potkat. Jo. Každý potřebuje ostříhat. Jo. Takže na tom křesle můžete potkat úplně všechny, od prezidenta po, kohokoliv prostě. Jo. Je to prostě po nájemný vrahy kohokoliv. Na těch lidech to často prostě nepoznáte. Jo. Pak jsou ty lidi, na kterých to poznáte a dobře pro vás, hele. Protože pokud to poznáte a ten člověk vám začne říkat, že se mu to nelíbí, tak víte samozřejmě, že chovat se jako Mílius a nezlobte se, udělám to, zařídíme, není problém. Máte pravdu, ten člověk má, prosím vás, vždycky pravdu. Tam neexistuje, že vy máte pravdu. I pokud víte, i celý ten barbershop to ví, i majitel, i všichni na světě to vědějí, že tu pravdu máte a on ji nemá tak teďka jste v pozici, že vy tu pravdu prostě nemáte, jo? Směřte se s tím nebo ne. A je úplně uprdele, jestli jste stříhající majitel barbershopu, nebo jestli prostě tam jste zaměstnaný, nebo se jste na ičo cokoliv, tohle není ten moment, kdy si dokazovat sílu. Proto vás prosím ve vašem hlavním zájmu, buďte tam klidně společensky označený za toho buzíka slabýho, který prostě tam je to koště, vyřešte toho člověka na s nejmenší ztrátou prostě kytičky a jedeme dál, jo. Prostě hojte to za hlavu, pohodička, nic se neděje, prostě hele, to se stane každému, jo. A teďka k tomu pánovi prostě, o kterém jsem mluvil já, který měl ty dlouhý vlasy, tak přesně, hele, člověk s tím nebyl spokojený. Dneska, když si nalil čistého vína, v tu dobu, na to, co já jsem uměl, jsem odvedl velmi dobrý výkon. Na dnešní dobu můžu říct, že to dobrý výkon nebyl. Každopádně to nebyl takový výkon, aby ten pán tam prostě uh, začal vystupovat agresivně. A to je moment, kdy vidíte normálního člověka, který je prostě, dejme tomu, rváč, bude tam na vás prostě koukat tímhle stylem a bude říkat, přijde za váma a řekne, hej, stálo to za hovno. A na vás bude koukat. A bude čekat, co mu na to budete odpovídat. Rád bych vám řekl jenom jednu radu. Začít se s tím člověkem hádat, že jste mu to udělali perfektně, když on je viditelně nespokojený, je cesta do pekel. Proto samozřejmě, nebo ať tady nehážu takový ty slova jako samozřejmě a logicky a podobný píčoviny, co říkají jenom dementi vždycky, tak vám to řeknu takhle. Nejlepší je, pokud tomu člověkovi potvrdíte, že jste to skurvili, pokud bude váš majitel normální, tak to nechte tomuhle člověkovi, buď to se slevou, nebo úplně zadarmo. Pokud váš majitel normální nebude, zaplaťte co se svýho, tomu člověkovi se omluvte, řekněte mu prostě, že třeba nemáte svůj den, že vás to mrzí, že vám to líto, ať se na vás nezlobí, že jste to schválně neudělali, zaplaťte to a je vyřešeno. Jakýkoliv jiný postup vede k tragédii. S tím člověkem, jakmile se začnete dohadovat a víte třeba cokoliv, že jste silnější než on, jakoby, že byste ho zvládli, kdyby na vás zautočil, nebo cokoliv podobného, prosím vás, jak říkám, nikdy nevíte, kdo se před váma právě nachází. A může to být kluk, který bude chtít udělat dojem na recepční, která se mu bude líbit, vytáhne nůž a nikdy nevíte, jak tohle to skončí. Ani nemusí vytahovat nůž, může po vás hodit skleničkou. Hele, blbě vás bouchnout, když se otočíte cokoliv. Kurva, nestojí to za to. Radši buďte v té pozici toho Miliuse. Vyřešte to, řekněte mu, prosím vás, bude na vás koukat takhle. Tak víte to že by vás nejradši napálil takhle, bo vám dokazovat před tou recepční, třeba dejme tomu, ani zatím nemusí být recepční. Může to být kluk, který si hodně dává záležet na tom, že má vysoký ego a nikdo si s ním nebude vole, vydírá prdel vůle. Víte, takový ten, takový ten dement prostě. I když víte, že byste ho tam jedním hákem složili na zem, prosím vás, vždycky se tomu snažte vyvarovat. To je to nejhorší, co se může stát. Mít jakoukoliv potyčku s tím člověkem. Takže jak jsem to, já vám řeknu, jak jsem to vyřešil já řeknu vám, tomu pánovi jsem řekl, hrozně se vám omlouvám, mě to strašně mrzí, že se, vám to, že se vám to nelíbí. Já jsem udělal všechno, co bylo v mých silách, aby to bylo co nejhezčí, abyste vypadal hezky. Proto mě teďka hrozně mrzí, že vám se to nelíbí. Uznávám to, že, prostě, že to není úplně dotažen, moc se vám za to omlouvám, prosím vás, nezlobte se za to. Pán půjde na sranej domů, ale bude to v pohodě. Pokud tam začnete argumentovat a začnete říkat, hej, Tomáš, máš, teď nezlobte se, ale máte to dobrý, prostě. I to vypadá super, jo, vypadá takhle. Konec. Začnete tam na sebe řvát a nikdy nevíte, jak to dopadne. A prosím vás, pro jednoho člověka to můžou být jenom blbý vlasy. A pro druhého člověka to může být zesměšnění před celou společností a ta reakce může být katastrofální. Dávejte se na to pozor, hlavně lidi, kterých začínáte. Dávejte se na to pozor a vyvarujte se, nebo vy se tomu nemůžete jakoby úplně vyvarovat, ale opravdu si dávejte jakoby pozor na to, abyste tam byli jak Milius. Nejste v pozici, že byste tam měli začít dělat fréra a dokazovat si tam mužství před ostatníma kolegama, jo? nějaký jako, že se tam začnete zvedat triko a podobné píčoviny. Prosím vás, vyvarujte se tomu. Nikdy nevíte, co ten člověk zažil, odkud pochází, ale může být přijít ze země, kde prostě jedno takováhle, ten člověk může vít z vězení, cokoliv, vy to jen nepoznáte. A ty lidi absolutně nejsou zvědaví na to, aby si tam ne nějaký mladý kluk, ještě nedej bože, mladý kluk vyskakoval. Ani ne starý, jo, na tož mladý prostě. Takže, a můžete dělat, kolik MMA chcete. Je to úplně uprdele. Nikdy nevíte, kdy si ten člověk prostě na vás může počkat, může si na vás vylejt vztek. Mluvím teďka o tom nejhorším scénáři, jo ale pracujme s tím, že i takový může nastat a chceme se mu plně vyvarovat. Tohle to byla moje zkušenost k tomu, jak se vyvarovat nebo jak se vypořádat s agresivním klientem. Myslete na to, že pokud k vám přijde agresivní člověk, tak se snažte být stokrát milejší, než ve skutečnosti jste, protože to je jediná kladná cesta, jak to můžete vyřešit. Opravdu, opravdu buďte v té pozici, že zákazník má vždycky pravdu a v tomto případě ještě mnohem víc, protože tomu můžete předejít spousty dalších problémů, které by mohly nastat a věřte mi, ty nechcete ho. Budete pak na to doma myslet, stejně na to budete doma myslet, ale takhle o to víc a budete si říkat, ty vole, co teď, ty vole, třeba se vrátí, ty vole, třeba mě tamhle si ty vole, počká cokoliv, hele... Tohle prostě nechcete, jo. A jak říkám, je úplně uprdele, kolik MMA vole umíte, jestli sebou nosíte nůž nebo bouchačku, je to uprdele. Vy jim beru teď těka v úplně extrémním případě, ale prostě nikdy nevíte, s kým se setkáváte a jak říkám, jeden klient vám řekne, jo, to se blbý vlasy, tak když tak to doroste. A druhý klient vám tohle to neřekne. A pro něj to jenom blbý vlasy opravdu nebudou. S tím letím bych to rád ukončil. Dávejte na sebe upřímně v té práci pozor, ať se vyvarujete nějaký prostě konfliktní situaci. Pak je situace, kterých se prostě vyvarovat, vyvarovat, nedá, takže se snažte aspoň úplně minimalizovat škody. Jo. Nevstupujte tam pro s nikým do žádného konfliktu, pokud, prostě, pokud vám opravdu, pokud vás nejde někdo fyzicky napadnout tak se tomu prosím vás vyvarujte, ty vole, jak čert kříže, jako jo. je to fakt ty vole strašně nepříjemný, budete se bát, můžou se vám tam prostě rozklepat nohy, řekněme si to prostě na rovinu, tohle prostě nechcete. To by bylo všechno k dnešnímu videu. Jsem hrozně rád, že jste se koukali. Budu vám přát, abyste měli jenom spokojen zákazníky. Tyhle dva extrémy, o kterém mluvím, se staly za celou mojí holickou kariéru, takže velmi malý procento lidí, který se k vám podobně můžou dostat. Když budete mít svoje zá stálí zákazníky, tak se vám to samozřejmě nebude stávat vůbec. Bude se stát někdy, že bude někdo nasraný, ale tak to jsme každý, jo? o tom se ani nebavíme. Bavíme se tady opravdu o extrémech, kterých vás i v tom můžou potkat. Mějte se krásně a ahoj. Sej!